Sdružení Muzika et Education, které je hlavním pořadatelem oblíbených podzimních litoměřických svátků hudby, se i letos před Vánoci rozhodlo pomoci lidem se zrakovou vadou a nevidomým. V neděli 18. prosince uspořádala organizace v kostele Všech svatých v Litoměřicích již druhý adventní benefiční koncert. Jehož výtěžek bude věnován nevidomým dětem, speciálně na podporu hmatově ilustrovaných knížek. Posluchači si mohli vychutnat pěvecké vystoupení vynikajících a uznávaných umělců, tenoristů Jaroslava Dvorského a Jakuba Pustiny v doprovodu pianistek Ráchel Skleničkové a Marty Vaškové. My jsme rádi, že se nám letošní benefiční koncert povedl, možná ještě líp než ten loňský rok. Prakticky lístky, které jsme dali do předprodeje, tak byly prakticky během jednoho, maximálně dvou dnů vyprodány. A i tady jsme prodávali lístky ještě ke stání. Takže návštěva krásná, nálada krásná. Lidem jsme v tom jejich schonu asi pomohli trošičku se zastavit a zamyslet se nad smyslem života, nad smyslem Vánoc. A lidi to přijali a ta atmosféra tady byla velice pěkná.